Přes 2 miliony korun má letos město Litoměřice připravené na opravu mateřských škol. Probíhají pravidelné údržbové práce na střechách a řada dalších úprav a rekonstrukcí. Kompletní rekonstrukce kuchyně se přes prázdniny provádí v mateřské škole Ladova. Největší investice je tady na budově provozovny Alšova, je to mateřská škola Sluníčko, kde probíhá kompletní výměna oken v celé provozovně, teda za původní dřevěná, za nová plastová. V této, asi bych řekla, provozovně jsme měli největší problémy s těmi okny, měli jsme tady dokonce několikrát zápis krajské hygienické stanice, takže předpokládám, že nová okna přispějou ke zvýšení nejen teda komfortu v provozovně, ale samozřejmě budou mít vliv i na energetickou náročnost této budovy. Děti i rodiče potěší v září i mnoho dalších úprav a vylepšení v litoměřických školkách. Můžou se těšit ve všech mateřských školách, kde se vyměňují podlahové krytiny z rozpočtu, co máme přidělený z města, řádově asi 350 tisíc korun pro všechny mateřské školy. Můžou se těšit na nové kryty na topení, v řádu asi 450 tisíc korun. Z našeho rozpočtu, kde máme rezervu v úplatě za předškolní vzdělávání, tam to bude řádu asi 1 200 000, se můžou těšit na nové chodníčky na zahradě mateřské škole Ladova, můžou se těšit na nové herní prvky na zahradách, na opravené ploty hřištích. V rámci oprav budou probíhat i výměny dešťových svodů, poničených dveří, potom prasklé zdi na mateřské škole Plešivecká. Změn se dočkají také základní školy. V tělocvičně základní školy u stadionu došlo k výměně osvětlení a základní škola Boženy Němcové získala nový nátěr všech oken.